Čau, tady je tady Ké, Michal a Týten. Ahoj, já vás zdravím. A vítáme vás u prvního dílu této naší společné série a je to ta klasický survival multiplayer a jsme tady ta na našem soukromém serveru, který to zase mám já. Tak jo, a tuhle sérii jsme založili dneska, čili to znamená dneska máme neděli, 12. srpna, teďka je 7:30 večer, nebo na večer a chci se ještě tak představit nějak. Tak asi, když tak řekneme v průběhu, já jsem teda Deaton, točím na kanálu Deaton, točím taky jakoby Minecraft a různý všechen gaming, třeba i flashovky, takže pokud chcete, tak se můžete dojít podívat. Tady budeme asi hrát spolu s Gorem, budeme točit teda Minecraft tady naší sérii, uvidíme, jestli budeme dělat asi jenom stavěcí, nebo potom budeme třeba i dělat nějaký achievementy, jako nějaký třeba dobíjení Nether Fortressu, nebo prostě cesta za Ender Drakem, co no. myslíš? Určitě, určitě. Asi dneska to bude takovej díl, že prostě hlavně půjdeme hledat domov, jo. No, jinak od příštího dílu možná bude i Deaton točit svůj pohled, takže zase bude tam i dvoupohledový video. Určitě. Akorát, že říkal tady ty první díly, že to on moc nehraje, on spíš netočí. Guro, jaký máš ty styl stavění, jestli spíš radši stavíš jakoby ve skále nebo jako na planině, že třeba máš nějakou vesničku prostě na planině, nebo radši uděláš nějakou trpasličí království? Ale mě to je jedno, vždycky podle toho, co najdu. Jo, takhle. Podle Já toho, co třeba... najdu, prostě tak, tam. Tak prostě stavíš podle toho. Ale já mám když ten krafták tady u sebe, tak kdybys chtěl, abys nemusel zbytečně plejtovat jakoby další dřevo. Jinak jsme na 1.13, vidíte, že mám nějakou úplně alfa verzi Optifine. Proto tady jsou taky takový bílý blbosti tady. No, a jinak... Koukám, že voda je trošku změněná v 1.13, barva. Jo, je trošku barva je trošku jiná a třeba když skočíš do vody, tak ze začátku vidíš jako špatně a pak se ti to prodlužuje ten pohled a potom na konci vidíš už třeba hodně daleko. Jo, taky se... Pak je tady koukej, co můžeš udělat. Normálně si vždycky plaval takhle chůzí a teď můžeš udělat tohle. Čekej, to musím jít takhle do vody. Já vím, takový to kraula nebo jak se to jmenuje. Jo, prostě takhle, že plaveš normálně. Místo toho, aby se chodil v té vodě. Jo. Jinak až já plýtnu na konečnou sérii, na 1.13, tak se tady o těch změnách trošku víc popovídáme. No prostě co uvidíme, tak můžu říct, že to je novinka nebo že to je změněný. Samozřejmě prostě v moři je to teďka 1000 novýho. Jo, mě třeba ty rostliny, co tam jsou, jako to mi přijde úplně přehnaný, jako že to je pěkný, že aspoň už tam v tom moři jako něco žije, že tam prostě není to úplně mrtvý. Jasně. Ale zase ty chaluhy, to je úplně zase úplně overkill toho, že prostě to je najednou úplně celý moře zaplácený jenom prostě nějakýma chaluhama. Jo, tak já si tak udělám krumpář, natěžím nějaký šutry. Jo, já když tak už mám, tak ti můžu dát tady kameny. Jo, tak. No, tak musím si udělat ten krumpář, no to je jedno. Tak díky, takže já si tak to udělám lopatku. Ještě si uděláme sekirku, ať natěžím ještě nějaký dřevo, mám staka půl, to není moc. Možná potom bychom mohli, pokud se tady rozhlídneme trošku kolem dokola, asi nebudeme dělat nějaký cestování. Spíš se zaměříme na to, co máme. Ale mohl bych tady potom se porozhlídnout a vybrat třeba, kde bychom mohli udělat nějaký základní tábořiště. Dobře, akorát, že jsi mi ztratil, já vůbec nevím, kde seš. Já jsem tady jenom kousek, jak je to jezírko, tak teď skáču na stromě přímo naproti tobě. Ještě jedím. Tak já se tady jdu porozhlídnout trošku kolem, kde to úplně jsme. Dobře, jinak pokud by někdo chtěl, tak vám můžu ukázat seed. Tady ho máte, je celkem dlouhej. Bude to mít taky v popisku videa. Když se ztratím, můžu se na tebe teleportovat? Máš opečko, takže jo. Dobře. Kaká, tady tak ještě jaký skáci, nějaký stromy, ten krafták jsem již tak už vzal, jo? Jo. Ale máme tady i vlky, takže kdybychom našli vlastně i nějaký skeletony potom, tak si je můžeme ochočit a dát si je domů. Jasně, no. Jo. Jak tady máme nějaký lesek, takže dřeva dost.
Jo, tady potom začíná. Ale ovce, ty berem, ne? I krávy tady jsou, ale já bych možná ty ovce nezabíjel, že rychle vytěžíme nějaký železo, tam bylo vlastně u toho jezírka. Ovcí bude hodně. No, tady přechází ten náš lesík jenom v ten břízový les, tak tam bych možná ani nechodil. Ty břízový lesy moc nemám rád. Ještě se podívám tady na druhou stranu, tam vypadaly trošku, že by mohly být hory. Jo, Takže když bychom udělali prostě napůl v horách, napůl před horama nějaký obydlí, to by mohlo být zajímavý. A z čeho tak rád stavíš? Já mám nejradši hlavně teda kvůli tomu resource packu, s kterým hraju už fakt dlouho. Pokud by to někoho zajímalo, tak je to teda Redemption Resource Pack. A je to teda vlastně nejradši stavím teda v kombinaci jakoby Oakwood logy a plenky. Potom do Jo. toho nějaký ty světlý plenky a cobblestony se stounama a tak. Hele, tady je ten biom s těma velkýma dubovýma stromama, takže tady Jo, jsou i počkej. houby. Dobře, tak počkej na mě, já jsem tady zabíjel ovce, aby jsme měli nějaký jídlo potom, tak. A ztratil se směl, že vůbec někde seš, počkej. Jakoby teď se to tady zbíhalo. Jak jsou ty krávy? Ale počkej, já vidím ten les s těma stromama, tak já tam jdu. Ale tady jsou prasata. Jo, prasata, tak to musíme být u sebe, už si musíme být. Aha, Běžím tady jako mám bys teď. nějak k tomu lasu, tady je jezírko. Kolem toho jezírka jsem prošel. A teď jsem na okraji toho lesa. Jo, už tě vidím, už se vidím, zastav se mi. Tak, já jsem tady. A, dobře. Jo, když se podíváš, tak tady jsou ty velké houby. Jo, no. Tady jednu trošku jsem už ji zničil, jsem ji trošku roztěžil, aby jsme měli nějaký houby, že si je Jo. potom můžeme zaplantovat nějakým sklepy, aby nám to tam taky rostlo. Jasně, no. A tady Že bych vezmu ty mohl. prasata, co tady jsou. Jo. Ty vezmu trošku z té mochomůrky, aby Jasně, no. Že na to stejně měli ho. potřebuješ obě dvě. Jo. No Kurce. já jsem myslel jako pro začátek, že nám budou stačit, že nemusím to roztěžovat úplně celý, že prostě když budu mít od každého třeba pár, tak ono to se potom v tom sklepě rozroste. No, to se dá nějak množit, akorát, že nevím jak. To se nikdo nepochopil, ten princip, jak se to množí. Říká, už to No, sázet nejde. jde to sázet normálně, akorát, že to nesmí mít úplně světlo, ono to musíš jakoby zasadit v takovém polostínu, že třeba ideální jsou prostě jakoby jeskyně, kde dáš torčku někam třeba 5 bloků od toho a postavíš to třeba šest, dáš torčku a 6 bloků třeba od toho zaplentuješ právě tu houbu a to je tak ideální, protože to není úplně na tom světle a je to kousek už v takovém přítmí. Jo, takhle. Já vím, že dřív to bylo jedno, kam jsi to zasadil a pak. Ty pamatuješ, že ještě Gonky dělal takový ty obové farmy. Tak tamhle před náma jsem koukal, jsou planěji, tak jdem se mrknout. Jo, určitě. Třeba tam bude vesnice. Tam je vesnice villagerská. Třeba. No Třeba. tak to je úplně ideální. Ne, na planinách můžou být, já nevím, jestli tam je vesnice. Vím, že tady jsou před náma planiny, já. Jo, já jsem viděl houbu, jsem viděl houbu a už jsem myslel, tyjo, že vidím villagerskou vesnici. Hele, tady máme i slípky. Jo, jsem To tam taky nes... pár. A Pepíci, pojďte tady... sem. Já počkej, když tak tam nějaký 2, 3 nech, já tady nakradu nějaký ty sídy, aby jsme si je potom dovedli do ohrady. Tak nevíme, kde budeme bydlet ještě. A tady máme Tady už... jsou tři, čtyři, to bude Jo, stačit. tady je nějaká pidikejvka, tak já jenom natěžím nějaký první uhlí. Dobře, já jsem už tak pár dozadu do těch planin. Jasně. Tady je břízový les. Sugarcany pro ty dů. Ta voda, to jo. Vypadá jako úplně nějaký jiný hry. Ne, ono vypadá už A jako. tady vidíte? Tady jsou ty trávy podvodní. Ten konce vystupuje trošku nad vodu. Trošku malinko, no. Oni jsou asi 3 druhy té trávy, že není jenom jedna, ale asi No. tři. A A jsou tady, dokonce myslím, když po... nějaký korály. Jo. A když potom třeba bys ten korál vykopal, nebo tou takovou tou houbou, kterou potom můžeš vysušit z toho
vodního království, když No. zabiješ jakoby toho Guardiana a můžeš to pak vysušit, tak když třeba tam vezmeš tu vodu a vysušíš to kolem toho korálu, tak on chcípne. Prostě on Jo. potřebuje být ve vodě. No, jasně, no. Tady v reálu. Tak jo, Jo, tak. tady bychom mohli být, tady jak seš, No. tak já jsem tady. Já tě vidím, jsme Tak tebou. když se podíváš tady, jak je tamhle ten břízový lesík a trošku ten kopeček, No. tak tam bych možná to trošku rozvinul. Tam je strom. No tam, jak je ten strom, anebo čistě tady, kdybychom to dali třeba tady na prostředek. Co myslíš, tady třeba by to šlo? Počkej, hele, nevyspíme se. Je noc, já mám šejdry, tak. Je Tak docela jo. tma. Tak chytej postel. Jo, díky. Jak tam byly ty ovce, tak. Jako vidíte, že jsme v pyžamu. Nevím, proč je to nějaký buklí. Je na 13. A sorry, to byla asi tvoje. Pohodě, beru krafťák. No a buď bych vylez tamhle na ty, oni to nejsou hory, to je spíš kopec, no, než hora, buď bychom vylezli tamhle, nebo No. tamhle taky vypadají takový kopečky, Aha. že by to mohlo být zajímavý, když bychom se tak jako napůl zavrtali do země a napůl to měli venku. Jasně, no. Kaj, tak my uděláme tady nějaký kolečka, abychom zjistili, co tady v okolí je, a pak se to ještě tak můžeme vrátit. Tak jo, tak jo. Já tak ještě tak ukážu třeba souřadnice, hele. No ale panečku, co pak to vidíme? Mega Taiga. Nice. Tak tam se Máš rád omrknu. Mega Taigu? A jo, můj nejoblíbenější biom. Tady je takový zajímavý údolíčko, potom takový jako kdybys vzal Koloseum, ale nechal to přírodní, prostě taková roklička, ale ne ta rokle úplně jenom pár bloků široká a úplně hluboko, ale prostě jenom třeba 10 bloků a 20 široká, prostě taková kruhová místnost. A Se jo. tam docela dalo udělat třeba nějaký jezero nebo třeba taková věc. Chceš taky nezapamatuj, kde to zhruba je, a klidně někdy časem, až budeme mít trošku vatroš, můžem. Nějaký jezírko nebo nějakou oázu. Nebo tak, no. Tak já tady těžím nějaký uhlí. Já jsem vždycky stavil ze srandy, když to je vlastně úplně zbytečný, jsem vždycky, aby to vypadalo realističtěji, tak jsem třeba v okolí nějaký vesnice prostě postavil přehradu na vodu a donosil jsem tam kyblíkama vodu, aby to vypadalo, že prostě tam mají nějaký svůj zdroj vody, Jasně, nebo no. No, tak tady těžíme to uhlí, je to tady celkem dost. já jsem taky vzal cestou, už mám jakoby 22 u sebe, no. Jo, už mám teďka 30, já jsem to ještě nedotyžil. Jedno Jo. naleziště. To potom hodně silný nálezy, tyjo, když jedna ta místnost má 30 uhlí. No. Já jsem ani nešel do podzemí, já jsem prostě tady šel. Jo, Tady v prostě takový byla tý taková. přízemní No. díře. Tak poslední dvě snad už, takže se pomoct k tady připojit a... Pojďme se mrknout, takže 41 jich tady bylo. Jo, tak to je hodně hustý. Tady udělal skoro novou jeskyni zase. Ale tady dokonce jsou i koně. Jo. Jsem já, tak tady jsou vlastně na takový placičce, tady jsou prasata, koně, krávy i vlci. Je to tady na okraji vlastně té Mega Taigy, jak si tam zacházel, i ovce tu jsou. Jo, počkej, to tady vidím, tady je taková, tady je jezero. Co mu něj? A běží nějaký snad tý Megatajze. Jo, tady je pěkný. Lol. A já prostě nevím, Jezero pak se mega. jsi někde u řeky, nebo je takový pěkný jezírko úplně. Je to hezký. Já jsem u řeky. Jak jsou planiny a Megatéka, jak mezi nimi je Jo. řeka. Tam jsem. Tak já jsem ji tady viděl, ale Aha, vůbec lidi tě vidí to. nevidím. Je to buknutý. Jo, už tě vidím, už tě vidím, už tě vidím. To asi bude tím optifajnem. Jo, tady. Jo, tady bychom mohli být, tady to je pěkný, Jo? takhle tamhle.
ta hora, nebo takový jako velká skála, tyjo, tak tady bychom v ní postavili nějaký ubytování, to by bylo dobrý. Ale počkej, můžeš sem, prosím tě? Teď tě asi dám Quake Pro. Víš co, jsme tady dali náhledák série, co ty na to? Tady nebo před, takhle před tou Megatigou, nebo Asi směr tady. jako a jakoby, že se budeme koukat na tu Takhle Megatigu nebo tak na tu horu. já to mám v F5, takže já koukám teďka jako jestli na Mega Tiger, nebo takhle můžeme to Jo. udělat kombinace hora a Mega Tiger, to taky jde. Tak jo. Jo, najdu prázdnou ruku, kterou asi nemám. Tak si vezmeme oba do ruky nějaký nástroj, ne? Já si vezmu třeba lopatu. Tak screenuju, jo. Tak, screen mám, takže dobré. A koukám, ten Optifine je teda dobře bukle, to se již tak musí hrát bez Optifine. Tady to teda má skoro Máš nějaká bu. nová hra. Jo. Ale že on tam Optifine ještě oficiálně není, tady to je nějaká No, alfa verze. já taky právě normálně hraju s Optifinem a pak koukám jakoby do dálky přes X-ko a teď prostě jsem tě takhle hledal a vůbec jsem tě neviděl, jak prostě to nemůžu zazoomovat. Jasně, no. A to mám na kontrol, ten zoom. Jo, tam mám na kontrolu jakoby sprint, abych nemusel dvakrát poťukávat dvojitý Včko. Já jsem se na to zvykl. Tak co, zůstaneme tady teda před tou horou, nebo se Ale, přesuneme? jestli chceš, tak já tady klidně zůstal. Mně se tady líbí. Tak jo, já mám u sebe nějaký saplingy, tamhle kousek jsou ty normální, Stromy. ne, to jsou kytky, já jsem si říkal, že tam hoří a oni to byly jenom ty vysoký růže. A jo. Tak jo? Tady tam jsou ty tvoje klasické stromy, co jsi říkal, že máš rád. Jo, přesně. Tady tyhle ty, jestli máš rád tyhle ty stromy, já to vždycky úplně nesnáším, když mi to někde vyroste. To potom vždycky mám chuť to spíš zapálit, než to vykácávat, protože jak to máš rozrostlý takhle úplně zbytečně, tak to prostě, když to prolezeš, to sice z toho máš třeba z tak dřeva, ale Jasně, prostě no. ten strom vyroste úplně takhle hrozně retardácky. Mně je takhle, že to je klasický krajině, tak mě to nevadí. Dodává to jakoby Realističtí docela, že realističnost. to je. Ale jako ve farmě, tam to vždycky prostě nad tím postavím bloky a Jo. nasrat. Tak, že já tady zatím se sbírá nějaký semínka, mám jich 20. Ještě chci Budeme bydlet jedno. v jednom domě nebo rozděleně, jak chceš? Asi dohromady, ne, když máme dohromady sérii. Tak jo. Já bych udělal tady, co to takhle kopu, tak tady bychom mohli udělat nějaký základní menší domeček. Takhle to udělám. Nebo ještě můžu odkopat jedno, ať jsme ještě trošku níž. Já tady srazím ten strom, co tady je u Jo, toho. aby tady nepřekážel, to je dobrý nápad. Zároveň z něj bylo aspoň saplingy. Když takové saplingy tady nebude nouze. Jo, Předpokládám, co no, je přes řeku. když tady jsme mezi třema různýma biomama, nebo vlastně těma druhama stromů, tak No. tady úplně nouze o samplingy nebude. Je dobrý, že tady máme úplně všechno blízko, máme tady blízko ovce, krávy, slepice tam Prasata. jsou, no, prasata taky, i koně s vlkama, ty jsou vlastně jenom tamhle přes planinu, směrem ten, jak jsem říkal, retardácký strom, tak vlastně tam tím směrem je všechno tohleto ostatní. Jo. Když to budeme potřebovat, tak stačí tam dojít. Tak jo, takže se ještě někde zabydlet někde tady. No, tady bych to postavil. Tady. Tady no, tady Tady na jak je ten tomhle ostrově. útes. Já se nemůžu pomoct, já vidím, jak tady prostě postavím přehradu. Prostě aspoň tady ty dva útesy dohromady a bude prostě přehrada. No to můžem. Já jsem právě přemýšlel, že nejdřív bychom udělali tady takhle menší domeček Jasně, a no. teoreticky později bychom mohli udělat tady prostě přes tohle jezero bychom udělali velký most a takhle, když se podíváš tady přesně jak stojíš, takhle se No. podíváš a tady by mohla být takhle velká brána do nějakého jeskynního království, který bychom zapustili do země, teda Jasně. který by šlo prostě třeba každý dva bloky, ale tady máme i ty lososy, ty nový. A jo. Tak který by šlo prostě pak třeba každý dva bloky někam dolů a bylo by to úplně obrovský království. Ale sapling. Další věc lidi, další novinka. I temi plavou. Přesně tak. Což jako je mě přijde docela dobrý. Je to příjemný, no, že
nemusíš pro ty itemy se potápět jako Jo, předtím jasně, někam no. do hloubky. Již jako mohli to udělat, že třeba kameny se potopily. To je pravda. Tady se ti tak hodilo ještě dřevo, jo, tak dobré. Jo, děkuji, děkuji. Chceš mi takhle ten barák? No, asi takhle by mohl být. Tady bude vstup. Dobře. A co takhle bys řekl takhle na Jo, kamenný mezi tím budou základy? mezi tím cobblestony a pak to asi nějak nemáš nějaký, já jsem Já ne, já to jsem to pak končil. všechno opracoval, že mám z taká 11 těch opracovaných. Ale po noc, tak já nevím, tak jsem dáme zatím postele, to pak máme uložený. Jo. Tak zatím třeba sem, pak se můžou přesunout. A to jsem viděl, jak spadlo. Takhle tady to zaplentím, ať tady něco máme. Jo, já taky. Potom, když tak, já to potom ještě udělám, že takhle to bude jenom základní, ale vlastně třeba, když to bude, tak udělám i takovou tu podezdívku toho domu, no. Jo. Tak jo. Já tady kousek, jenom to bude tady vedle našeho domu, udělám nějaký takovej menší vles, ne do tunelu, ale prostě jenom, abych tam teď pro začátek natěžel nějaký kameny a třeba potom Časem do branch budoucna mine. narazíme a narazíme na nějaký doly, takže pak už to nebude muset kopat. Vlastně jo. Kolo novějších verzí jsou ty opuštění dole docela častě, takže je možné, že tady Jo no. klidně něco pod náma je. Ono to potom je skoro všude, jako když se dostaneš do jedné jeskyně, tak Ale já železo. většinou, jo, ty to osvětluješ, že jsem si říkal, že tady se najednou rozsvítilo. Kámeš Já takhle jsem vezmu si, to, že jo? No, já vlastně nemám jo, kamenný krupáč, takže já to nevezmu. já to vykopu. No koukám, že to je to hodně bublí, že se mi to železo hejbe. Jak mám ty shadery. No, oni přidali teď trošku jako lesk, no, ale. Ale mě se to hejbalo jako, že mě, Jo, občas, mě takhle. prostě jako ve větru valejou třeba listy stromu, tak teďka mi tady valalo to železo. Tak já budu kopat vpravo a ty vlevo. OK. Akorát, že na chvilku jdete ten krumpáč, ale já si tak udělám. Ti můžu dát ještě tenhle ten, já mám ještě jeden ten dřevěný. A už ošel. Pak sice asi budu potřebovat nějaký jakoby skla, abych udělal spodek toho domu, ale já to dělám větši. Oh, už jsme na, hele, už jsme na jeskyni. Jo, tak já si už tak kliknu shadery a... Tak ani tak tady to... Jo, tohle mi bude stačit. Že nejsme na opuštěných dolech, ale jsme na tý, na jakoby nějaký Klasický v jeskyni. knihovce. Jo. Ok, jak jsem se vypnul ty shadery, stejně venku noc. A jsme v podzemí. Máme tady nějakou obtížnost nebo máme peaceful Zatím zatím? peaceful, ale časem Jo. můžeme klidně zapnout. Tak, mě Jasně. šutry už došla, když se tam prostě dáš ten jeden ještě. Jo. Tak tady nechám, tady uděláme potom východ tady na tu zahrádku, že tady budeme Jo. mít takovej jako. A ještě tak, jestli ještě prosím tě dva, tady takhle, když tak pod dveře, a ještě tak udělám dveře. Jaký chceš dveře, tmavý nebo Asi normální klasický? oukurový. No, no, no. Nechápu, proč to dělá po třech. Radši jsem to měl, už to dělalo po jednom. Teďka vlastně jedny dveře. No vlastně ne. Good, jedny dveře zůstanou. Já tady dám tohle. Vypálím si nějaký kámen. Chceš něco vypálit? A jídlo mám, takže... A můžu tam přehodit aspoň uhlí. Můžeme vypálit i železo. Ty děrku můžu hodit do vody, ten nepotřebujeme asi úplně moc. A to tady je všude hodně. Tak já nevím, tak se vyspíme. Jo, počkej, kde mám postel, jo, tady. Tak, druhá noc přečkána. Jo, Pohodě. tak. Já si většinou taky jako vypínám tu obtížnost, protože tím, jak jsem říkal už předtím, že nejradši prostě z toho, co mám rád, jako stavění nebo těžení, ale nesnáším úplně, když mě u toho něco otravuje. Prostě když jdu v dolech
a najednou nějaký skeletoni nebo takový a prostě seš v té rokli, která má 20 bloků hloubku a najednou seš na nějaký jedna na jedna tom pochozu a on tě střelí a ty letíš dolů. No to vždycky chytám amok, tyjo, když No. to se mi stane. To zdá moc dobře. Tak. Tak tamhle pod tou pecí to nechám. Tam je to jedno. Jo, to asi je. Tak. Se vezmu ještě tady ty touny, ať to vypadá už rovnou jednotně. Okay. Vystačí ti to? Ten stone? No. Jo, já tam mám ještě jako 20, spíš jenom čekám prostě, až už se to dopeče. Jasně no. Ale jsem to chtěl nechat tak, ať se to ještě tak ušetří a troš. To je jedno, zde tam není vidět. Jedno. Já potom mám lepší pocit, když to je všechno. Tak máme spodek teda domů. Už Okay. hotovej. Tady to bude v tom, co? V těch dírách. Tak, no, pěkný. To jsi teďka vymyslel, nebo to už máš odzkoušený? Ne, to já mám takovej styl, že potom, když tady postavíme víc domů, tak prostě uvidíš, že prostě ten rys toho třeba tady to, že jakoby dva bloky pilar, dva bloky pilar, dva bloky pilar, to prostě dělám pořád, jenom Jo. třeba to měním s tvarem nebo nějak tak, ale jinak prostě jsem si našel takovejhle styl, který vypadá furt stejně potom. Jo. Takže potom, když jakoby postavím třeba celou vesnici, tak to do sebe zapadá. Ale Aha. zase co třeba neumím stavět, tam jsem chtěl dávat vlnu, aby to Aha, vlnu. dělalo světlo. Já se, že takhle, aby se to dáme skloubešit v okna, ne? No, ale ne úplně, ne tak, že to nechci to právě dělat jako skleník, že prostě všude budou okna, ale potom až budeme mít to, tak jenom zatím to necháme takhle s těma pilárama. Jasně, A no. já když tak to pak nějak nakombím s těma klama, až budeme mít tady úplně, když tady je pár písku, tak to úplně nechci vytěžit. Jasně, no, to, co sem najdeme poušť. Aby A jsme... program to mě ukáže podle sítu celý svět, ale si můžeme poušť. O, děláme cestu přes nedr do pouště. Jak chceš, tak určitě vem ten poslední kámen, já tam hodím železo pálit. Máme. Co pak došlo surový dřevo? Ne, mám ještě. Já když jenom přemýšlím, co jsem chtěl udělat. Jo, a vystačí ti? Jo, mám jít dotěžit. To dřevo? Asi, jo, takhle jako. Jo, tak asi ještě půjdem natěžit, no, trošku. Takhle Je si to teda ten... tamhle. Ještě musím udělat trošku nějaký nástroje, protože už mi docházejí krumpáč i lopatka. A tady je kejka, vede docela hluboko dolů. A je přímo z povrchu. Jo. Aha, když tak můžu jít ukázat. Je to nevím, jestli taková ta kulatá, co jde prostě někam dolů pod Jo, zemi úplně. jo, jo, jo. Ještě si jenom udělám tu, jak se tomu nadává. Nevím. Jo, jasně. Ale sakra, nemůžu si vzpomenout, co to je. Motička. Jo, přesně tak. Raz, dva, jeden, dva, tři, čtyři, pět. Pět došáhne voda, ne? Mám za to, že jo. 4 nebo 5. Ještě? Ne, asi to necháme takhle, ono jich stejně za stolik nemáme. A, koro. Advancement. Když tak můžeme tady takhle to navíc podél té řeky. No tak já myslím, že takhle to zatím stačí, jakoby já to potom chci udělat asi, že bychom to zadělali těma jakoby plotama. Jasně, no. Takže potom to třeba uděláme, až si uděláme, jo, aha, Aha. tak tu pát, no Ale tamhle to nebo to, došáhne vedle tebe. Tam je ten krajní.
tak třeba jenom přidali nějaký delay, že prostě z toho chvíli musí zavodnit. Ale už to je v pohodě. A nic, tak to uděláme jednoduše. Aha, on to tam jde, takže. A nic, tak takhle. Já udělám jednoho takového nepostradatelného pomocníka do Kejvek. Udělám to i tobě. Kyblík? Jo, s vodou. To se mi hodněkrát osvědčilo. Jako na vylejzání, nebo? No a prostě, kdyby tam byla zase někde láva. Jo, tak to já většinou pak obcházím. Ah, ne. Nevadí, když si udělám jeden železný krumpáč? Klidně. Já si Už možná mám i... já si udělám kamenej zatím. Mám i advance na železné věci. Můžu odhodit tu motiku. Aha, plno. Darkwood asi nebudeme potřebovat. Tak to z toho udělám truhly tady tři. Tak. Já se tady musím vytěžit tři šutry. Co to kdybys řekl, tak tě hodím, protože já mám u sebe. Jo, tak. Šutry bude ještě hodně. To je pravda. Kompáč. A co jsem to ještě chtěl, ještě dřevo by se hodilo. Jo, okay, počkej, já ho tak. tady dávám do té poslední, tady v té poslední bedně je dřevo. Jo, takže já si vezmu určitě tohle, určitě takhle třeba půlku tohodle. A udělám, co jsem to chtěl udělat? Jo, torče. Helegor, je možný, aby jsme potom třeba, že bys ten server dal třeba pro tři lidi a hráli bysme na tom tři, jestli by to bylo možný? Klidně, máš někoho, kdo by se chtěl připojit? No, možná do příštího dílu, protože my jsme právě, jsem zkoušel s kamarádem, jsme chtěli hrát dneska a on je zvyklý hrát přes hamači, ale já prostě jsem s tím měl vždycky nějaký problém, že to prostě mě nefungovalo. A nikdy jsme nezjistili, jakoby čím to bylo. Takže vlastně na tom i dneska rozkotalo to, že jsme chtěli jít hrát přes hamači na server a nic se nestalo, protože prostě zase to nefungovalo. Jasně, no. Nemáš lopatu? Mám, ale už je ková šipla. A. To můžeš zkusit i sem, ne? A na druhou stranu. Tak, semínka nám rostou. Tak, dobrý, takhle zatím. Zatím to takhle necháme a mohli bychom jít do těch dolů. Podíváme se do té jeskyně, jak jsme ji tady vykopali sami, nebo do té, jak jsi našel. Ale tak, já jsem se slyšel pátax. Tady je, no, musím ji najít. Jo, tady je. Tu? Ne, tak to není ona. Čeká, kde byla ta díra? Tady nebyla. Tady byla taková díra. Ale tady je, tady je, tady je. Já jsem šel jenom vedle. Jo, já si tady jenom odkopnu jeden strom, aby když tak, abych měl nějaký dřevo na torčky, protože... Taky si skopnu, když mám tři čtvrtě já, stacku, nebo ale... když tak běž, já tě pak najdu, já ho vezmu sebou, to dřevo. A víš, že ta díra je? Jo, jo. Kámeš tak taky dřevo, takže... A! Chceš sekerku? Ne, já mám. Mám ještě jednu. Právě připravil už do toho, že už jsem tam měl v červených číslech, že už to za chvíli praskne, tak jsem to radši si vytvořil jednu tu kamenou do foroty. OK. Tak já mám 30 surového dřeva, tak to mi bude na nějaký nejhorším na krafták a nějaký nářadíčko stačit. Kdybychom tady, když tady udělám nějaký schodiště po straně, tak to vůbec nebude vadit. Kde? Tady do té kejvky, když tam půjdem, tak když tady udělám nějaký jakoby schodiště ve skále. A co se ti chce? Tak, dobrý.
Tak a už se sem dostane člověk v pohodě tady po straně, nahoru i dolů. Tak jo. Ale to pokračuje, ještě koukám nahoru. A jako kvůli. Ty se zalez dolů do té kejvky, nebo? Ne, já jsem Jo, zhruba v a půlce. jo, už tě Jak, jsou, vidím. jak prostě to končí torče. Předtím, než to Jo, teče vidím, dolů. vidím. Ale to ještě vede nahoru, jak jsem kopal uhlí, tak jsem našel další chodbu. Tady jsem naproti. Jo, vidím, vidím. Tak mě zajdem se nejdřív pojít možná sem nahoru? Či už. Kam nahoru? Tamhle? Tady a tady to pokračuje ještě. Tak jo, tak jdem. Tak tady však doberu to uhlí, taky si tam zajdeš. Jo, tady nic není, tady už to hned končí. Aha, a nějaký surky tam jsou? Vůbec. Škoda. Jenom normální takový ty náhražka za... Když tak, jestli mi hodíš nějaký uhlí, abych si udělal torče a Určitě. osvětlil to tady. Aby jsme věděli, jenom mi hoď pár, aby jsme věděli, že už jsme tady byli. Jo, díky, díky. Ale já nevím, máme nahráno 630 minut, tak. To by mohlo být na první díl poměrně dost. Právě, že jsme příštím díle tady pokračovali těma kejvkama. Jo. Že jsme to jako rozdělili. Jo, kdyby ti to třeba nevadilo, tak já si ještě něco půjdu dodělat. A jestli to necháš třeba na večer ještě třeba zapnutý ten server. Ale já asi pomalečku půjdu, přece jenom. Ještě se Jo, musím takže připravit na zítřek do práce, takže... ten server pak vypínáš jako vždycky. No. Ale Tak ještě tak, jo. jestli chceš, tak zítra někde od 3 zhruba, no spíš půl čtvrtý, bych měl mohl být čas. Jo, tak klidně zítra. Tady ti to takhle vyhovuje? Určitě, jo, zítra. Tak že bychom třeba, abych možná, když bychom to zapnuli, tak třeba prvních 20 minut bychom něco mohli ne rovnou takhle těžit, ale jenom, že bychom dostavili ten dům a pak bychom šli prozkoumávat ty kejvky. Hele, tamhle je nějaká láva. Vypadá to tak. Ale tak tady jsou končíme, ne? Tak. Jo. Oh! Tak to si necháme na příště. Káš? Počkej, počkej. Ne, nekoukej tam. To je docela hluboký, jaký se tady hloubce? 34, hej, kámo, tady by dole mohl být dia. To je až, no, většinou tyhle ty rokle jsou až na dia. Většinou Tady to tam taky celně. vede dolů, koukám docela hluboko. OK. No, slušnej sešu. Jsme našli nějakou centrální tepnu, protože tamhle je taky cesta, tamhle je taky cesta. Tyjo, to máme na příští díl tady, to ani nestihneme prozkoumat. No, tady to by stálo už od příštího dílu točil tady, ten průzkum. Asi Ale jo. spawner. Oh, nice, tak to máme rovnou potom i tu farmu. Já se chci mrknout, co to je. Jo, tam Počkej. pos. Já se jenom mrknu, co tam je, Budou nebudu tam nějaký chodit. zombíci asi, ne? Ne, pavouci. Pavouci. Tak aspoň na XPčka, no a na stringy, že si uděláme luk. No. Ty klasicky to jsou. Jsem úplně hrozně dlouho už nenarazil na žádný spawner a teď, když jsem Já taky právě poprvé na docela, streamu ne? jel, tak se mi podařilo najít v těch dolech ten Cave Spider spawner. No, takže ta od příštího dílu už by stál vážně točil. Asi jo, My to no. jsme se ještě tak rozdělili, aby jsme to měli projít rychleji, ne? Takže by lidi viděli, co i ty tam máš. No jasně. A pak Protože bychom... aby jsme nechodili vlastně furt spolu, že každý třeba bude dělat něco jiného v No. tu chvíli. Tak jo, no. Tak jo, jak my to teda pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit. A jestli vaše hodnocení přečteme. A No. budeme se určitě těšit na příštím pokračování. Jo, pošleš mi tak ještě potom link na svůj kanál, byl ještě tak Jo, třeba mohl dát jo. do popisku, takže Určitě. bude tady kanál v popisku videa, takže zapomeňte čekovat, tak jo, no a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau, čau.